V tím videu budeme... Ty z toho snět, ty vole. Co se snět? Jo, aha. Jo. V dnešním videu si zahrajeme na mém mobilu Brawl Stars, doopravdy ho hraju na tabletu, ale na mobilu mám stejný účet, takže... Jo. Tak si zahrajeme Brawl Stars. Jdeme na to. Možná zvuk neuslyšíte, uslyšíte, to je úplně jedno. Tak chvíli tady chlup. Hodně se to dlouho načítá. Já hodně doopravdy hraju na tabletu. Tak dělej, načti se. Tak hrajeme. Tak padla mi rare. Možná to slyšíte, možná to neslyšíte. No jo. To je můj účet tabletový. Hraju na tabletu. Jen doopravdy. Já vám ukážu můj účet na mobilu. To je účet na mobilu. Pluky Tom. Co se to stalo? Hej. Mě to vyhodilo. Kámo, mě to vyhodilo z toho. Aha, mě to vyhodilo, já nechápu proč. Takže to ještě jednou zapnu, to je jedno. Tak se to bude trochu lagovat, pokud se to lagne. Nevím. Tak si zahrám prostě nahoru. A hodně se to dlouho načítá, to se zvykejte. Jo, a mám novýho brawla, nebo jak se jmenuje. Rozhodně budu hrát. Tak rozhodně dejte like a odběr v dnešním videu. Hrál jsem za rakeťáka, ještě ho neodendali. Jestli vám, jo, tak já nevím, no. Odendali nebo neodendali. Je tady. Jo, hraju na tabletovém účtě, nehraju na mobilovém. Takže hraju na mém hlavním účtě. Možná se to zase vyhodí, nevyhodí, ještě nevíme. Tak jdeme hrát. Pořád obrázek mám tenhle, nechápu proč. Načítej se! Já dlouho se to načítá, na to jsem vlastně říkala. Zase mi to vyhodilo, fakt wow, no. Aha jo. Já jsem tam zapnul YouTube, protože já jsem chtěl vydat nový video. Ale nevím, proč nefungovalo, to je jedno. Tak já nevím, no. To se zahrám. Tak jen se podívám. Tak si můžeme zahrát fotbal. Prozatím. To zahrám ještě jednu hru. Tak hrám. A už nebudu natáčet ty hry o fotbale. Je rok 2025. Tak jdem hrát. Mám doma psa, takže čau. Tak jdem hrát na hru tomuhle borcovi. To je ten borec zase nahraje Golda, prostě rovnou. Sakra. Tak. Sakra. No tak dobrý. Reklama.
Co to je za reklamu? Ježišmané. Můžu už se objevit tady ten křížek, nebo co to bude? Kámo, tak já natočím prostě video a tady prostě hrajem milion her a ještě nějaká... Konečně. Tady je ten křížek, paráda. Když máš peníze, tak si do toho můžeš udělat. A teďka nemůžeš zaplatit, protože to má jinou barvu, no. Takže hrou celý je začátku. Hodil jsem to úplně mimo. Já nemám rád reklamy. Reklamy, prostě reklamy. Nenávidím reklamy, fakt. A ještě jsem to tak uložil, já to nechápu, co je s mým mobilem. Nevím proč, co tady je. Nevím prostě, co je s mým mobilem. Nebo víte co? Zahrám si jednu hru, jestli jsme takhle lagno, tak jsem mrtvý. Jo. Kola. Měl jsem 41 odběratelů a někdo mi odendal odběr, takže mám zase 39 odběratelů. Byl bych šťastný, kdybyste tady zadali ten odběr a like. Pokud budete, prosím. Dávali mi to hodně práce. Já dobře, natáčíme pořád shorty, to vím, jo. Zbývají mi jen 2 minuty a potom nemůžu natáčet. Tato hra se mi nikdy nelagla, a takže nikdy nelagne. Jak kdybyste chtěli, tak až natočím video o tom fotbalu a o téhle hře, tak vám až na konci ukážu, jak vypadá, jak prostě to. Ne. Jak ta hra se jmenuje, pokud byste ji chtěli. Aha, už 1 minuta. Takže pokud se vám video páčilo, dejte like a odběr. Hra se jmenuje Mouta Inkbik. Pokud vám to páčilo, dejte like a odběr a čus.